Současný šampion v pinkání na čepeli, dáme výzvu, Raďo? Dáme výzvu, budeme pinkat na čepeli, komu to dřív spadne, bude mít tohleto na večeři. Bereš? Neboj se? Ne. Tak jdeme na to. Jo, děkuji. 3, 2, 1, teď. Bok. Takhle. Dáš tričky? Ne. Řekneš tip? A ty jsi začal mluvit a prohrál. Raďo, díky za hru. To porazím. Snad ti nebude velký vedro. A tak příště teda, dáme ještě nějakou. Tak jo. To porazím to. Tak díky. Taky.